Projekt Kvalita nebo kvantita je postaven na sdílení mezinárodní zkušenosti a je zaměřen na oblast globálního rozvoje vzdělávání. A jeho cílem bylo vlastně vytvořit metodiku na zjišťování postojů žáků k určitým globálním tématům. A byly to lidský práva, rozmanitost, byla tam vzájemná propojenost, udržitelný rozvoj a řešení konfliktů. Vůbec nejde o aktivity, které by měly přinášet ten obsah, to znamená to sdělení, ale které by měly na pomoci tomu učiteli zjistit, jak na tom ta skupina studentů je ve vztahu k nějakému tématu, jaký je jejich postoj, jaký je jejich názor. A na základě toho, co ten učitel zjistí, tak teprve potom by si měl připravit ty konkrétní výukové lekce, ve kterých bude volit nějaké aktivity a ty cílit tam, kam chce ty své studenty dovést. Tenhle projekt má v sobě i tu odvahu jít do některých oblastí, o kterých se třeba málo mluví, a může vlastně poskytnout prostor pro tu třídu zabývat se něčím, co ty žáky, studenty zajímá a co skutečně řeší anebo neřeší, ale měli by řešit. Hodnotící aktivity vlastně nefungují samostatně, ale fungují v nějakém širším cyklu, kde na začátku je úvodní zjišťování, to je první použití té aktivity. Učitel na začátku nějakého tématu, jehož prostě záměrem je informovat žáky o něčem, zjistí, co už žáci o tom tématu nebo o té oblasti vědí. Teď budete mít zhruba 5 minut na to, abyste napsali nějakou charakteristiku daného kontinentu. To znamená, co všechno o tom kontinentu víte. Ať je to pozitivní nebo negativní, ale prostě cokoliv, co víte, kreslete nebo spíše pište do té mapky. Ne z druhé strany, ale přímo do té mapky. A z těch odpovědí si vlastně vybere tu svoji prioritu. A to, co je vlastně pro něj nejdůležitější, to, co by chtěl těm žákům předat nebo s čím by chtěl potom dál pracovat. A na základě toho on si stanoví nějaký výukový cíl a k tomu plán činností, kdy naplánuje výukový lekce nebo aktivity, které právě naplňují jakoby ten jeho výukový cíl. I s kolegyní, která to dělá na druhém stupni toho ověřování, tak jsme si stanovili cíl posunout děti v řešení konfliktu k tomu konstruktivnímu, k tomu, aby přemýšleli o konfliktu a nehledali jenom to agresivní řešení, ale hlavně ten opačný pol toho agresivního řešení, tu mírovou cestu. V případě, že ten jeho cíl se nějakým způsobem odchýlí, tak si vybere tu, aby opravdu ověřila, že ty žáci se někam posunuli, takže ty aktivity se vlastně používají v takovém cyklu, kdy učitel nejdřív zjišťuje, pak ověřuje, co se stalo, plánuje výuku. Takže my jsme teď se věnovali marketingu a obchodním strategiím, tak jsem si řekl, že se zamyslíme nad tím, jak jsou vlastně rozložené obchodní domy, jakým způsobem se manipuluje se zákazníkem v okamžiku, kdy se vlastně vyskládává zboží na regál. Chtěl jsem, aby se zamysleli nad tím, jak oni sami si vybírají, nebo jak oni sami prochází tím obchodňákem, vybírají a naplní ten svůj košík a co všechno se potom odnáší domů. Je to vlastně propojení ekonomie, sociologie a vlastně vnímání reklamy a vnímání našeho konzumního života a tak dál. A takže vlastně je to jenom jedna z dalších jako aktivit, která má za úkol jako namotivovat k tomu, aby se ne aby úplně změnili svůj postoj, ale aby se aspoň zamysleli nad tím, co vlastně dělají a že to, co dělají naprosto přirozeně, a se dá dělat úplně jinak, s úplně jiným efektem, s úplně jiným výsledkem. A které věci a jakým způsobem jsou uspořádané v okamžiku, kdy procházíte těmi hlavními koridory, těmi hlavními uličkami? Co najdete vpravo, co najdete vlevo a co najdete vepředu, co najdete vzadu? Jo? Všechno to tam nějakým způsobem zaneste. Tady jsou džusy. Takže na tom dalším je pečivo. Tak tady jsou ty čipsy teda. No. A tak je to takhle, nebo takhle? No, tato je takhle a tyhle jsou takhle. Vlastně. No. Ty máš kvas, ty máš nápoje, ty máš sladkosti, ty máš maso. No. Ty máš jsou mléčný výrobky. Ty lednice, no. Ty máš ty lednice. A mrazáky. No a ještě tu je Ečko. Jaké položky se zpravidla nachází ve finiši těsně před kasami? To máš všechno, prostě celý no, tam jsou ty, že jo, sladkosti a žvejkačky, nároky. Cílem hodiny bylo ukázat studentům relativnost zpravodajství
ať si uvědomí, že vlastně zatím, kdo vytváří zprávy, jsou pouze lidé stejně jako oni a že záleží pouze na nich, jaké zprávy oni pustí na veřejnost a které zůstanou v utajení. Ta hodina probíhala tak, že v první fázi měli studenti ve skupinkách charakterizovat jednotlivé kontinenty, co všechno o nich ví, co o nich slyšeli. A v druhé fázi dostali každá skupinka 5 zpráv a z těch 5 zpráv měli vybrat pouze tu jednu jedinou, kterou vlastně pustili jakoby do celého světa, protože pro ně byla z nějakého důvodu nejdůležitější a nejzajímavější. Vlastně japonští muži, tak jak je ten stát vyspělý, co se týče těch technologií, tak chodí po ulici se sluchátkama a tam mají nahrané softwary, prostě operační systémy ženský, se kterýma prostě chodí. Jsou to prostě jenom počítačové nějaké prostě přítelkyně, se kterými prostě žijou nějaký ten partnerský život. Světová zdravotnická organizace chce snížit počet sebevražd. Je jich ročně asi 800 tisíc po celém světě a 20krát více se lidí pokusí o tu sebevraždu. A to znamená, že každý 40 sekund na světě někdo tu sebevraždu spáchá nebo se o ní pokusí. Protože to jsou mladší děti, mladšího školního věku, tak ten, bylo to spíš takové prožitkové. Tím, že jsme si ukázali ty protipóly, Bargoti, Roteri, že to jsou dva kmeny, proti které spolu soupeřili. Pak to měli ještě s takovou legendou Šalamounových ostrovů, kde zase se setkali s tím konfliktem generačním, jak to vidí mladí, jak to vidí staří. Tak jsme samozřejmě měli i tu toleranci, kterou potřebují ve škole, s tím, že jsme měli nějaké scénky, nějaké ukázky toho, jak to ve škole probíhá, co musí tolerovat, kam až může jít ta tolerance, že nesmí překročit nějaký rámec. Takže to jsme si ukazovali a tím jsme se vlastně posunuli v tom jejich chápání a myšlení toho konfliktu jako takového. A začneme tím nejběžnějším konfliktem, který se dnes a denně odehrává ve škole. A tahle skupinka má ten samý text, který nám za chvíličku sehraje. Vy jenom pozorujte, nevstupujte do toho žádnými komentáři, budete se dívat, co se děje a jak to teda zvládli vyřešit. Kdo mi to zlomil? Vy to nevíte? Ne. Vůbec. Paní učitelko, mě někdo zlomil pravítko a někdo mi ještě vzal tomu kružitko. Vy jste ostatní nic neviděli? Ne. Tak co budeme dělat, Market? Máš na někoho podezření? Jo. Máš s někým stále nějaký problém? Jo. A kdo to je? Kuba. Kubo, pojď sem. Nevíš o tom náhodou něco? Že se tady něco prý odehrálo? Nevíš? Vy dva jste tu stáli, vy jste nic neviděli? Ne, vůbec. Tak co budeme dělat, Kubo? Markéta říká, že s tebou má pořád nějaký problém o přestávka. No, proč krčíš rameny? To není řešení. Jak jsme o tom mluvili tu první hodinu, tak jsem skoro nevěděl, co je to konflikt. Viděl jsem to jenom jako hádku, jenom jsem to věděl. A teď vím, že to je třeba i dalších věcí, jakože jsou konflikty a mezi státy, to jsem vůbec netušil. V té první hodině to bylo ještě takové nerozhodné, jako, protože jsme se o tom ještě nikdy nebavili. A teď už je to jako, že jsme se naučili víc věcí a že víme, jak by se máme rozhodnout. Tady vůbec nejde o to, že by měla existovat nějaká správná odpověď. Tady jde o to, že ten učitel si má zmapovat postoje těch dětí a neznamená to ani to, že nějaký postoj je správný nebo špatný. Že vlastně učitel má zjišťovat, z čeho ten postoj vychází. Jestli ten žák pracuje s dostatkem informací, nebo jestli naopak je třeba pouze jenom ovlivněný tím, co se dozví v médiích, co kde slyší, a jestli prostě dokáže se na to téma podívat z více perspektiv. Podle mého názoru jsme hodně přehlcováni jenom určitými prostě zprávami z médií, co se týče té Asie, Evropy, možná ještě kolem Ruska. Jo, co teďka prostě, jak to teďka vaří všechno, ale ohledně těch informací z Ameriky nebo Afriky tam vůbec nedochází, nebo informace o těch třetích zemích, to možná z nějakých dokumentů, které jsme viděli jako v rámci školy, ale jinak, co se týče médií, tak vůbec. Co se týče třeba kriminality, jo, že prostě třeba ta kriminalita u nás, jo, v té Evropě, že je třeba někdy daleko větší, než třeba v zemi, kde jsem si myslel, že je, jo, že třeba prostě tam byl článek o tom, že ta o té kriminalitě, o nějakých těch procentech. Já myslel jsem si, že je prostě úplně psycho, třeba ta Jižní Amerika nebo takhle. Přitom se to jednalo třeba na tu Evropu, takže to se týče té kriminality a takhle. My jsme byli vzděláváni, nebo ještě naše starší děti,
v tom, že je jeden svět pro školu, učím se pro školu, to odříkám, a jeden svět, kterým žiju. A teď se mi zdá, že ve třídách, kde se učí tím aktivnějším způsobem, že ty děti to nerozlišují, a když se to povede dobře, tak mám pocit, že vlastně se učí pro sebe, aby se dozvěděli nové věci, aby příště měli lepší výsledky, a není tak oddělen svět školy a svět toho dítěte. Třeba ta scénka, jak zahráli, tak to bylo takové, že se nám to může stát i normálně v životě, jako všechny ty konflikty se nám můžou stát. V životě můžeme se pohádat, můžeme se pohádat s mamkou, nebo si být nejistí, jestli máme utéct nebo zůstat. Takže je tady celá řada oblastí běžného života, kdy ten postoj potřebujeme zaujmout, a je to něco, co si myslím, že by se děti měly ve škole učit. Dneska se klade důraz všude v tom, aby ty mladí lidé uměli zaujmout postoj. Není to jenom o tom, co mají v hlavě. Aby se uměli k určitým situacím vyjádřit, obhájit ten svůj názor, ne způsobem konfliktní za každou cenu, že mám já pravdu, ale dokázali diskutovat s těma ostatníma, byli tolerantní k názoru někoho jiného. Jako, myslím si, že to je směr, kterým se naše školství ubírá, už, že to není jenom o vědomostech. Z případových studií vyplývá, že žáci jakoby samostatně pracovali, nebo dokonce sami studovali informace, které by mohly k tomu tématu doplnit. To znamená, že tam byla obrovská motivace a zapojení ze strany žáků. Je vidět, že potom vždycky po každé takovéhle aktivitě a následuje několik dnů, kdy oni jsou schopní jako to nějakým způsobem jako reflektovat. To je taková nevděčná práce tady těch jakoby, všech těch aktivistů, kteří se snaží jako něco prosazovat, protože to je běh na dlouhou trať, je tam hromada klacků pod nohama a je potřeba jenom stále překonávat. Takže tak. Hlavně překonávat, nesmí se to zdát.